Čau lidi, zdravím vás. Čau Vánoce. A mě napadlo, že bych udělal další video unboxing, který jsou prý na YouTube oblíbený. Takže udělám video unboxing o IT odborných věcech, který používám na to, abych natáčel ty nedigitální věci, jako je třeba pálení gumy nebo ježdění po zadním. Za prvý. A v té souvislosti chci i poděkovat Sony Česká republika, že podpořili to naše natáčení a všechny ty kraviny tím, že mě jako supportujou telefonama. Celý ten rok, co mám od nich půjčený ten telefon, ze kterého to můj švagr natáčí, přemýšlím, jak to mám udělat, abych ten telefon natočil. Ale já ho natáčím, teda s ním natáčím. Takže mám rebus. Já nevím, jak to mám udělat. Naštěstí jsou strašně chytrý v Sony. A půjčili mi novej. Takže já mám tady novej. Unboxuju to. To je Xperia XZ2 Compact. Zatímco tamhle to je Xperia XZ1 Compact. Jo. Můžu k tomu říct několik věcí. Protože mám ještě Xperia Z1 Compact. Ne, počkej, Tome, tohle to není Z1, to je ještě ta úplně původní, veď. To je úplná jednička. To je prostě, to je původní Xperia. To je Z1, tam není Z1. X. Jo, no, tam není X, Z1. To jsou XK. Jasný. A tady je jenom Z. No, jak vidíte, rozumím tomu jako za Petržil, jo. Prostě tohle to je úplně první generace. A mě právě ten telefon jako bavil, že byl spolehlivý a tak, ale ty videa nedělal bůh ví jaký. Pak přišla ta XZ1, kterou má Tomáš v ruce. A ta přišla ne, ta přišla po 5 sériích. Po 5 sériích ano. Přišla XZ1, kterou má Tomáš v ruce. A ta umí slow motiony. Čeho jste si všimli, v některých videích jsem to trošku přeháněl, jako bylo jich tam hodně. No a to je XZ1. A já prostě, až nadejde čas, tak ji natočím na video a budete vidět, s čím jsem natáčel. A tohle to je XZ2, která má jako nadpřirozené vlastnosti samozřejmě nějaký, které já vůbec nerozumím. Já si myslím, že to je XZ3. To je XZ2? Dvojka? Aha. Aha. To jsem doležel. A to, no rozhodně jako, co je nepříjemný a na to si budeme muset asi zvyknout, je, že to nemá výstup na sluchátka. Jo. To jsme jako váj. A já nevím, co s tím budu dělat, protože se budu muset natáčet, naučit s tou kouzelnou technologií, že máte špunt v uchu a nemá to drátek, což je podle mě nebezpečný. Tam musí být nějaký speciální jako vlastnosti, který to má, který naprogramoval David Copperfield. Nicméně, nový přístroj, jasný, příští rok natáčíme, už teďka v zimě si mu natáčet. Jo a výhoda je, že mám tady ten telefon, takže tuhle tu XZ1 vemu a konečně si do ní dám SIM kartu a zatelefonuju si s ní, jo. Protože já to potřebuju postupně. Nemůžu to míchat. Jedním telefonu, druhým natáčím. Dobrý, tenhle půjde do muzea, tímhle budu telefonovat, tímhle budu natáčet. Dobrý, OK, až dostanu třeba někdy další, tak tímhle budu telefonovat a tam tím budu natáčet. A doufám, že tamten už bude mít rovnou schovaný v sobě vrtulky a bude lítat jako dron. Takže to je jedna konina. Ale lidi, protože jako doba si žádá svoje a je tvrdá, tak prostě jsem poprosil Ježíška, aby mi přinesl nový počítač, protože na mým stávajícím počítači už si nemůžu video ani pustit. Proto to většinou dělám jako na mobilu. A tak můj nejoblíbenější a nejmilejší člověk na světě, já, mi dal věci k Vánocům, abych mohl fungovat na počítači. A já vám to tady všechno ukážu, přestože si myslím, že to video bude hrozně nudný. Takže první věc, kterou nemusím unboxingovat. Jo a mimochodem moc děkuju Honzovi, který rozumí počítačům a pomohl mi ty věci vybrat, jo. A taky klukům z ED systému a tak vůbec prostě. Honza je z TP-Linku, to je značka, která má na starosti takový ty legrační placky, na kterých jsou ty tykadla a jde z toho Wi-Fi signál, jo. Takže to je jako podložka pod myš, herní, jo. Já jsem v životě nehrál počítačovou hru, nebo možná, až mi bylo 6 let. A to byly 8-bitové hry ještě. A tak. Méně důležitý věc, jo. Sluchátka, pik, jo. Bezdrátový samozřejmě. A
krásný, takovýhle červený, všechno to mám jako sladěný v červený barvy. Jsou to bezdrátový sluchátka a tady mají takovouhle dlouhou anténu. Na konci je konektor, kdybyste to náhodou chtěli taky jako zapíchnout do toho kompu. Jo, takže to je skvělá věc prostě. Já to šoupnu tady po stůl. Další věc, která možná já ještě nevím, jestli ji dám jako pod počítač. Tohle to mě jako dostalo. Je chladící podložka pod komp. Sledujte, tady má kabely. Jo, ta je kabelová, to není jenom anténa. Tady je chladič. A já vám něco řeknu. Mě před třema dněma praskly brzdový hadice v autě a naboural jsem do Jeepa. Jeep v pohodě, ale o tu kouli jsem si rozpáral chladič a všechno. Zjistil jsem spoustu bizarních věcí, ale taky jsem jako naboural chladič, jo. I s tím větrníkem a tím ložiskem, s tou viskospojkou. A mě napadlo, že se chlapů v servisu zeptám, jestli bych tam nemohl zamontovat tohle. Protože to taky jako vypadá už jako docela velký ventilátor, si myslím. Slušný. No, tady to má dokonce nějaký. Hele, tohle to je regulátor rychlosti? Možná. Ty bogis. Chápete to? Tak počítače už jsou výkonný, takže potřebují chladiče. Furt lepší, než když do toho poteče voda, že jo? Do čeho? No do toho počítače chladicí. To taky existuje. To se existuje. Taky dělá? No, taky. Ty brdě, vodní chladič, jo? No. Ty, ale to bych musel vidět, abych si to vůbec dokázal představit, jo. No ale vzhledem k tomu, že vodní chladiče se prosadili i v motorismu, tak to je asi efektivní, ne? Tak voda má největší měrný teplo, no. Potom, co tady máme? Koukejte na to balení, jako. Ty, tak to je docela husté, jako baťůžek, vám řeknu. Podívejte se, že ten vršek je jakoby stejně udělané, jako jsou třeba motorkářský nebo vodácký baťohy. No a celý je to jako vcelku bytelně udělaný. Takže to je jako počítačový bagel pro nadšence. Má tady přesku, jo. A mě tam svítí ten lustr, jo, to není moc dobrý, jo. Jako žádný trapný manažerský brašničky, ale mají prostě aurorový bagly, abyste v tom ty mašiny jako utáhli, jo. To není špatný. Co tam ještě máme? Jo. Mimochodem s MSIčkem Prey dělá Sheldon Cooper v seriálu Big Bang Theory. Což je vlastně překvapivý, že to, že nemají Apple všichni, když to jsou takový jako Geekové. A na to mi taky upozornil Honzík. Dostal jsem k tomu i tady toho Luckyho. To je nějaký herní týpek, který zrovna špulí pinděura dopředu. Takže to se takhle pověsí a máš jako relaxujícího dráčka. OK. Tak jaká koníka. No. A poslední věc, přátelé, kterou tady mám, je... Mně přijde zajímavý, že jako některé kompiky jsou evidentně asi zaměřený na hry. Gaming notebook, tak to mi řekněte, já ho potřebuji jako na práci. A všichni, s kým jsem jako mluvil, ohledně stříhání videí a tak řekli, tak si pořídí jako gamingovej notebook. Hele, jak to má krásně tam jako blesklý ty věci. Takže... Pik, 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 pik. Tak přátelé, takhle to vypadá. Takovýhle hovado 17 palcový to je. Můj dosavadní notebook byl asi poloviční, takže jsem tam musel hledat ty jako věci. Je pravděpodobný, že se znova naučím stříhat videa na počítači a díky tomu budete mít přísun dalších kretenských videí o motorkách. Takže takhle to je. Prostě to je... To je celková moje nová sada. Z toho, tyjo, ten drak tam. Hele, to mi nevíš, proč tam má tu nálepku u toho? Hele, s tím lustrem si to mohl říct na začátku videa, jakože je kulový vidět, rozumíš? No, tady 10 minut natáčí. No, když vstaneš, no. No hele, tyjo, jaký má prolisy. To je Brutus. No, naštěstí mám tady mýho šváru, který rozumí IT a nebojím se ho použít, protože
Co jsem slyšel divoký historky, tak chlapi, co si pořídí nový notebook třeba, tak ho jako ladějí asi týden, jo. Jsem v loji, prostě já tam umím jenom přesouvat ty ikonky a pouštět play a stop. Takže na to potřebuju nějakého programátora, odborníka, kdo mi poradí s těmihle věcma. Tak snad Tomáše přestane bolet hlava a půjdem na to. Já vám děkuju za pozornost, naprosto nechápu, jaký typy lidí koukají na takovýhle typy videí, jo? Jako unboxing, taková jako hovadina, že někdo něco vybaluje z krabic, mi to přijde úplně ujetý, ale je to prostě rok 2019 skoro, tak třeba to je něco, čemu já nerozumím. Každopádně vám přeju krásný Vánoce, těšte se, až se s tím naučím, tak to nastříháme, nakrájíme, naporcujeme ty videa jako sviň. A odebírejte můj kanál, prosím vás, abyste se projít do přírody. Jo? Běžte do lesa na chvilku, protože to je nejlepší, co můžete udělat. A ještě jsem samozřejmě zapomněl na externí harddisk. Jsem čuměl, jednoterovej. Je už takhle malinkatej, chápete to? VDčko, Western Digital. Si pamatuju, že mám doma 100 mega. Počkej, tero. 100 megabajtovej. Tomáši, kolik mám? 100 gigabajtovej. 100 gigabajtovej. A ten je velký jako Bible. Jako, a má svůj vlastní zdroj. Jo. A dneska máte, to je 1000 gigabajt, 1 tera. No. 1000 gigabajt. A je to takhle, to je jak dlaň, o něco větší. To je pochopitelný. Mimochodem mi připadá, že počítače jsou jako oříšky, jako mají v sobě hodně jadírek. Ten můj má jako 8-jadírkový procesor. Ty vole. Jaký to má výkon tome třeba ten počítač, prosím tě? No velký, no. A jak třeba? Jako, už jako motorka? To srovnáváš jabka s ruškama, to takhle nemůže srovnávat. Dobře, a kolik to má? 1000 koní, nebo? No, tohle bude mít hodně. Dejme tomu, já nevím, 500. 500 tisíc. Kolik to točí ten harddisk třeba? Jako... Tyhle ty malý mají 7200 otáček. 7200 otáček, i jo, to je jako dvouválec, motorky točí víc. A notebooku mývají 5400, no. 5400. Co se stane, když se ti zadře harddisk počítači? Vylítne ven? Ne, přestane fungovat. Aha, tak to je dobrý. U motorky, když se ti zadře motor, tak většinou vylítne ven ojnice, nebo tak. No, takže to... No lidi, je to psycho, hrozně se toho bojím a jestli mi to bude v noci vrčet třeba nebo tak, tak budu ještě vytočený k tomu. Motorkám rozumím, počítačům ne, tak to je všechno. Ještě ten externí harddisk jsem vám chtěl ukázat, to je všechno. Mějte se, bojakaša, IT, hustě si poradíme.